Každý z nás se již se strážníky obecní policie někdy setkal. Někdo potřeboval pomoc při hledání domácího mazlíčka, někdo zase musel zaplatit pokutu. Jak to s těmi strážníky vlastně je? Připravil jsem pro vás video, ve kterým se pokusím mnoho otázek vysvětlit. Toto video jsem se rozhodl udělat jak pro širokou veřejnost, která mnohokrát o jejich činnosti nic moc neví, ale také pro čekatele, kteří se právě připravují na zkoušku odborné způsobilosti před komisí Ministerstva vnitra, nebo třeba pro starosty obcí, kteří o založení obecní policie uvažují. Video je rozděleno do kapitol a můžete si v něm najít to, co vás přesně zajímá. V první řadě je potřeba si ujasnit, že veřejná správa v České republice je rozdělena na dvě části: státní správa a územní samospráva. Do územní samosprávy spadají kraje a jednotlivé obce a města. Obecní policie je orgánem obce, který zabezpečuje místní záležitosti veřejného pořádku v rámci působnosti obce. Řídí ji starosta nebo jiný člen zastupitelstva obce, pověřený zastupitelstvem. Obecní policie ve městě, statutárním městě a v hlavním městě Praze se nazývá městská policie. Nemá právní subjektivitu a je orgánem obce. Dohled nad její činností vykonává odbor bezpečnostní politiky, oddělení obecní policie, zbraní a dopravního inženýrství Ministerstva vnitra. Základním zákonem je zde zákon číslo 553 z roku 1991 Sbírky o obecní policii. Obecní policie se ale také objevuje v nespočtu dalších zákonů. Například v zákoně o integrovaném záchranném systému, kde figuruje jako ostatní ozbrojený bezpečnostní sbor. Dle zákona je k dispozici hlavním složkám záchranného systému a na vyžádání jim poskytuje pomoc. Dále se objevuje v zákoně o obcích, kde je deklarována její existence. Obecní policie má dle zákona tyto úkoly: přispívá k ochraně a bezpečnosti osob a majetku, dohlíží na dodržování pravidel občanského soužití, dohlíží na dodržování obecně závazných vyhlášek a nařízení obce, podílí se na dohledu na bezpečnost a plynulost provozu na pozemních komunikacích, podílí se na dodržování právních předpisů o ochraně veřejného pořádku, podílí se na prevenci kriminality v obci, provádí dohled nad dodržováním čistoty na veřejných prostranstvích v obci, odhaluje přestupky, jejichž projednávání je v působnosti obce, poskytuje za účelem zpracování statistických údajů Ministerstvu vnitra na požádání údaje o obecní policii a spolupracuje s dalšími orgány veřejné moci. Obce mohou mezi sebou uzavírat veřejnoprávní smlouvy o poskytnutí strážníků. Tyto smlouvy se dělí na dva typy. V prvním případě může obec, která založila obecní policii, v rámci stejného kraje poskytnout své strážníky obci, která obecní policii nezřídila. Taková smlouva podléhá schválení krajského úřadu. Strážníci se musí při výkonu své pravomoci prokazovat písemným pověřením vydaným starostou obce, na jejíž území dané úkoly plní. Druhý typ se využije v případě, že je na daném území vyhlášen stav nebezpečí, nouzový stav nebo stav ohrožení státu, nebo kde je pořádána veřejnosti přístupná sportovní, kulturní nebo obdobná společenská akce, v souvislosti s níž lze předpokládat účast většího počtu osob. V takovém případě lze smlouvu uzavřít i v jiném kraji a nepodléhá schválení krajského úřadu. V případě krizového stavu starosta informuje hejtmana kraje a v případě společenské akce starosta informuje krajský úřad. Jenom na okraj zmíním i koordinační dohody uzavírané mezi obcí a příslušným obvodním oddělením Policie České republiky. Tyto dohody umožňují obcím koordinovat výkon státní správy v oblasti bezpečnosti na jejich území. Lze v nich zejména skoordinovat systém hlídkové služby policistů s výkonem služby obecních strážníků. Možnost uzavírat koordinační dohody je až od 1. ledna 2009, kdy došlo k novele zákona o Policii České republiky. Zaměstnanci obecní policie jsou v pracovněprávním vztahu k obci, která obecní policii zřídila. Zaměstnanci nejsou ve služebním poměru jako policisté PČR, jelikož nejsou státní zaměstnanci. Jsou rozděleni do 3 kategorií: strážníci, čekatelé a lidově řečeno civilní zaměstnanci. V zákoně je to zaměstnanec, který není čekatelem nebo strážníkem. Strážníkem se může stát občan České republiky, který je bezúhonný, je spolehlivý, je starší 18 let,
je zdravotně způsobilý a dosáhl středního vzdělání s maturitní zkouškou. Spolehlivým není ten, kdo byl v posledních 3 letech opakovaně pravomocně uznán vinným z úmyslného spáchání přestupků nebo jednání, které má znaky přestupku, na úseku ochrany zdraví před škodlivými účinky návykových látek nebo obdobného přestupku proti bezpečnosti a plynulosti provozu na pozemních komunikacích, na úseku obrany České republiky, proti veřejnému pořádku, proti občanskému soužití, proti majetku nebo podle zákona o zbraních. Co se týče vzdělání, tak v roce 2008 vznikla novela zákona o obecní policii, která stanovila, že do 1. ledna 2016 si musí vyučení strážníci dodělat maturitu. Dříve totiž k obecní policii postačovalo vyučení. Strážník může být na rozdíl od policisty členem politické strany nebo hnutí. Zdravotní způsobilost posuzuje poskytovatel pracovně lékařských služeb dle vyhlášky číslo 444 z roku 2008 sbírky, kde je uveden seznam vad bránící výkonu povolání strážníka. Na rozdíl od policistů není na strážníky kladen takový důraz na osobní vzhled. Žádný právní předpis neupravuje tetování, piercingy či jiné tělesné modifikace. Na odbornou způsobilost strážníků se podíváme v další kapitole. Teď se podíváme na další kategorie zaměstnanců. Strážníci jsou dle trestního zákoníku úředními osobami a vztahuje se na ně zvláštní zákonná ochrana. Mezi úřední osoby patří například prezident republiky, poslanci, policisté, vojáci, soudci a tak dále. Do roku 2010 se používalo známé označení veřejný činitel. Zastupitelstvo obce může pověřit plněním některých úkolů při řízení obecní policie určeného strážníka. Tento strážník se zpravidla označuje jako velitel. Podmínkou pověření určeného strážníka je předložení negativního lustračního osvědčení. Jinými slovy musí prokázat, že nebyl agentem státní bezpečnosti. Toto neplatí pro osoby narozené po roce 1971. Je to ale spíše pozůstatek porevoluční doby. Čekatelem je zaměstnanec obce zařazený k obecní policii, který zatím nemá složenou zkoušku odborné způsobilosti. V podstatě je to strážník ve škole. Nesmí však vykonávat oprávnění strážníka a prokazovat příslušnost k obecní policii. Nesmí tedy nosit stejnokroj s odznakem a prokazovat se průkazem. Civilní zaměstnanec nesmí stejně jako čekatel vykonávat oprávnění strážníka a prokazovat příslušnost k obecní policii. Většinou jde o zaměstnance na kamerách nebo v sekci spisové služby a administrativní podpory. Každý strážník je povinen složit zkoušku odborné způsobilosti před komisí Ministerstva vnitra. Přihlášku ke zkoušce podává obec. Před první zkouškou ho čeká 3měsíční výcvik, který obsahuje legislativní látku, praxi u vlastního útvaru, základy psychologie, první pomoc, používání radiostanice, tělocvik a střelby. Zkouška je rozdělena na 2 části. První část je písemný test ABCD. Druhá část je ústní zkouška složená ze 3 otázek. První otázka se týká zákona o obecní policii, druhá jiného libovolného zákona a třetí je modelová situace. Zkoušku lze při prvním neúspěchu 2krát opakovat. Poté musí čekatel čekat 12 měsíců na další zkoušku. Při úspěšném složení zkoušky je strážníkovi vystaveno osvědčení na 5 let. Poté musí zkoušku znovu opakovat. Celkem však pouze 4krát. Poté už opakovat zkoušku nemusí, ale musí jezdit na pravidelná školení. Výcvik může poskytovat pouze vzdělávací zařízení s akreditací Ministerstva školství, mládeže a tělovýchovy. Může jít například o zařízení obecní policie, například v Praze nebo v Brně, nebo o soukromou společnost. Výcvik může provést i Policie České republiky. Tato možnost byla uplatňována spíše v 90. letech, dnes se již prakticky neuplatňuje. Při skončení pracovního poměru strážníka je osvědčení platné pouze 3 měsíce, poté propadá. Vydáním osvědčení však vzdělávání nekončí. Strážníci se během práce školí v mnoha specifických úkonech, například odchyt toulavých zvířat, problematika cizinců, komunikace v krizových momentech a tak dále. Většina informací o stejnokrojích, průkazech a odznaku se nachází ve vyhlášce číslo 418 z roku 2008 sbírky. Strážník prokazuje svoji příslušnost k obecní policii vícero způsoby.
Během pracovní doby se prokazuje stejnokrojem s odznakem se svým identifikačním číslem umístěním na pravé straně prsou. Odznak je jednotný pro všechny obecní policie a obsahuje velký státní znak. Na záloktí levého rukavu musí být nášivka obsahující název obce. Některé obecní policie používají na uniformách modro-bílou šachovnici, což není povinný prvek. Velice záleží i na vůli financovat obecní policii. Některé mají pouze základní výstroj a některé mají například i taktické nebo balistické vesty, stehení pouzdra na pistole a další podobné věci. Mimo pracovní dobu je strážník povinen se prokázat v případě, je-li páchán trestný čin nebo přestupek, kterým je bezprostředně ohrožen život, zdraví nebo majetek. V takovém případě použije průkaz obsahující fotografii strážníka, jeho jméno a příjmení, identifikační číslo, název obce a podpis starosty. Vyhláška stanovuje i jednotné prvky označení dopravních prostředků, zejména to, že vozidla musí být bílé barvy a nápis musí být uveden na bočních stranách a na zadní straně vozidla. Při plnění úkolu je strážník povinen dbát cti, vážnosti a důstojnosti osob i své vlastní a nepřipustit, aby komukoliv vznikla bezdůvodná újma. Zasahuje-li strážník do práv osob, je povinen je řádně poučit o jejich právech. Strážník je povinen poskytnout pomoc v rozsahu svých oprávnění a povinností každému, kdo o ní požádá. Při zákroku je povinen použít odpovídající výzvy, které musí předcházet slova jménem zákona. Takovou výzvou může být například toto. V případě neuposlechnutí výzvy proti vám bude použitu donucovacích prostředků nebo služební zbraně. Jsou zde i výjimky, kdy strážník není povinen úkon nebo zákrok učinit. Jde o tyto případy. Je pod vlivem léků nebo jiných látek, které závažným způsobem snižují jeho schopnost jednání. K provedení úkonu nebo zákroku nebyl odborně vyškolen ani vycvičen. V případě, že je zřejmé, že zákrok nebo úkon nemůže úspěšně dokončit, a také jestliže by jeho provedením došlo k maření úkolů bezpečnostního sboru. Na rozdíl od policistů není strážník povinen nasadit vlastní život a zdraví, jelikož není vázán služební přísahou. Strážníci podle zákona zejména odhalují přestupky, jejichž projednávání je v působnosti obce. Zpravidla jde v takových případech o špatné parkování, překročení nejvyšší povolené rychlosti, sousedské spory a tak dále. Strážník může tyto případy řešit domluvou, příkazem na místě, lidově řečeno pokutou, nebo oznámením příslušnému správnímu orgánu. Ve správním řízení jsou zpravidla však vyšší pokuty. Strážník se však může setkat s přestupkem, který nespadá do kompetencí obce. V tu chvíli je povinen takový přestupek jménem obce oznámit příslušnému správnímu orgánu, do jehož působnosti projednání přestupku spadá. To však neznamená, že nemůže osobám zabránit v pokračování páchání přestupku. V tomto případě může jít například o nedovolený a nebezpečný pohyb na kolejišti, který se oznamuje drážnímu úřadu. Na rozdíl od Policie České republiky není obecní policie orgánem činným v trestním řízení, tudíž nemůže projednávat trestné činy. V případě, že strážník zabrání páchání trestného činu nebo má podezření ze spáchání trestného činu, tak je povinen jej oznámit Policii České republiky. O vykonaných opatřeních a své svědectví je povinen sepsat do úředního záznamu. V případě, že se strážník ocitne na místě, kde měl být spáchán trestný čin, tak se na místě chová velice obezřetně. Strážník musí zajistit, aby nebyly zničeny žádné stopy. Může jít například o daktyloskopické, trasologické, mechanoskopické nebo pachové stopy. Nesahá zde na předměty, nekouří, nepije, nejí a nepoužije zde toaletu. Využije svých zákonných oprávnění a zakáže vstup na určené místo. Nejlépe obežené místo páskou. Počká na místě až do příjezdu Policie České republiky. Je policií nápomocen a později o této situaci se píše úřední záznam, který v případě potřeby předá PČR.
Strážník je oprávněn osobu, která může přispět k objasnění skutečností důležitých pro odhalení přestupku nebo jednání, které má znaky přestupku, nebo jeho pachatele, jakož i ke zjištění skutečného stavu věci, vyzvat k poskytnutí potřebného vysvětlení, aby se ve stanovenou dobu dostavila na určené místo k podání vysvětlení a aby předložila doklady nebo jiné potřebné dokumenty. Strážník je povinen poučit osoby o tom, že smí odepřít vysvětlení v případě, že by tím ohrozila osobu blízkou. Jestliže podává vysvětlení osoba mladší 15 let, tak pouze v přítomnosti zákonného zástupce nebo pracovníka orgánu sociálně právní ochrany dětí. Strážník poté bez zbytečného odkladu sepíše zápis o podaném vysvětlení. V případě, že osoba nevyhoví žádosti o podání vysvětlení, smí být předvedena. Strážník je oprávněn zjišťovat totožnost osob v tomto rozsahu: jméno, příjmení, datum narození, rodné číslo, adresa místa trvalého pobytu a skutečné bydliště. K výzvě k prokázání totožnosti musí mít však zákonný důvod. Strážník je tedy oprávněn vyzvat osobu, aby prokázala svoji totožnost, jde-li o osobu, vůči které provádí úkon k plnění úkolu obecní policie, jde-li o osobu podezřelou ze spáchání trestného činu nebo přestupku, jde-li o osobu, od níž bude třeba požadovat vysvětlení, jde-li o osobu, která odpovídá popisu hledané policii nebo osoby pohřešované, a jde-li o osobu, která oznamuje podezření ze spáchání trestného činu nebo přestupku. Poté je zde ještě jeden důvod, který bych chtěl zde více probrat. Jde-li o žádost jiné osoby, jestliže tato osoba má na zjištění totožnosti právní zájem. Toto ustanovení se využívá zejména v případě revizorů. Revizor totiž má právní zájem na zjištění totožnosti černého pasažéra. Přivolaný strážník má dle zákona oprávnění zjistit totožnost jak černého pasažéra, tak i revizora a je oprávněn tyto údaje revizorovi předat. Prokazování totožnosti však není pouze předložení občanského či obdobného průkazu, ale lze ji i provést slovně. Osoba je povinna svoji totožnost prokázat. V opačném případě jde o neuposlechnutí výzvy úřední osoby. Dle zákona o provozu na pozemních komunikacích je strážník obecní policie oprávněn pokyny usměrňovat provoz na pozemních komunikacích v případě, že je to nezbytné pro obnovení bezpečnosti a plynulosti silničního provozu a není-li řízení provozu zajištěno policií nebo v součinnosti s policií. Při usměrňování provozu používá strážník pokyny stanovené pro řízení provozu policisty. Je zajímavé, že podle legislativního názvosloví strážník na rozdíl od policisty provoz usměrňuje, ale neřídí. Co se týče měření rychlosti a zastavování vozidel, tak obecní policie smí měřit rychlost pouze na území vlastní obce nebo v obci, se kterou má podepsanou veřejnoprávní smlouvu. Strážníci si však nemohou libovolně určit místo, kde zrovna chtějí měřit. Tyto místa posuzuje a určuje Dopravní inspektorát Policie České republiky na základě smlouvy s dotyčnou obcí. Tyto smlouvy se většinou uzavírají na jeden kalendářní rok. Měřit lze pouze se schválenou technikou, která musí procházet pravidelnou kalibrací. Strážník ve stejnokroji smí dle zákona o provozu na pozemních komunikacích zastavovat vozidla pouze ve 2 případech. Před přechodem pro chodce k zajištění bezpečného přechodu osob, jestliže to situace na přechodu či stav přecházejících osob vyžaduje, a jestliže řidič vozidla nebo přepravovaná osoba je podezřelá ze spáchání přestupku týkajícího se bezpečnosti a plynulosti provozu na pozemních komunikacích. K tomu se také váže to, že strážník je oprávněn zjišťovat hladinu obsahu alkoholu v dechu a přítomnost omamných látek. Mnoho z vás si určitě pamatuje videa, ve kterých pan Oganesian nevybíravým způsobem poučoval pražské strážníky o tom, že se během jízdy musí poutat bezpečnostním pásem. Musím říct, že jeho chování bylo velice nemístné, ale strážníci mu sami dávali prostor, jelikož neuměli na tuto situaci správně zareagovat. A jak je to vlastně legislativně správně? Strážníci jsou zmíněni v paragrafu 6 zákona o provozu na pozemních komunikacích jako osoby, které mají výjimku se poutat. V zákoně je doslova uvedeno: ustanovení odstavce 1 písmena A neplatí pro řidiče vozidla obecní policie při plnění úkolů obecní policie.
Mezi hlavní úkoly obecní policie patří i prevence kriminality v obci. Prevence kriminality je vykládána zejména jako hlídková činnost, takže strážníci sice byli v právu, ale neuměli správně argumentovat. To stejné platí i v případě používání mobilu za jízdy. Strážník smí osobu předvést v podstatě k jakémukoliv orgánu. Může jít o policii České republiky nebo třeba o orgán obce nebo kraje. Strážník smí na policii předvést osobu, která odmítla prokázat svoji totožnost, osobu hledanou nebo pohřešovanou a osobu, která ohrožuje veřejný pořádek, život, zdraví nebo majetek. Policisté jsou povinni strážníkům vystavit potvrzení o převzetí. Strážník smí na požádání naopak osobu vyvést, například když někdo narušuje jednání zastupitelstva obce. Strážník smí vyzvat osobu k vydání zbraně, je-li to nezbytné v zájmu ochrany veřejného pořádku, života a zdraví osob nebo majetku a hrozí-li, že zbraně může být použito k násilí nebo pohružce násilím. Strážník je v případech, kdy předvádí osobu nebo omezuje na osobní svobodě, nebo proti které směřuje zákrok z důvodu jejího agresivního chování se přesvědčit, že daná osoba u sebe nemá zbraň. Zbraní se rozumí cokoliv, čím je možno učinit útok proti tělu důraznějším, nikoliv pouze střelné zbraně. Takovou zbraň smí odebrat a následně se píše potvrzení o jejím převzetí. Střelné zbraně musí odevzdat nejbližšímu útvaru policie České republiky. Strážník je oprávněn převážet osoby do protialkoholní a protitoxikomanické záchytné stanice i mimo území obce. Tyto stanice jsou většinou v krajských městech. Strážník může tedy uplatňovat veškerá svá oprávnění i mimo obec, ale pouze vůči přepravované osobě. Je-li důvodná obava, že je ohrožen život nebo zdraví osoby a nebo hrozí-li větší škoda na majetku, je strážník oprávněn otevřít byt nebo jiný uzavřený prostor. Nevyžaduje-li situace rychlý zásah, je nutno zajistit přítomnost nezúčastněné osoby. Poté musí strážník zajistit zajištění bytu a vyrozumět uživatele bytu. O tomto zákroku se vždy sepisuje úřední záznam. Strážník je oprávněn přikázat každému, aby na nezbytně nutnou dobu nevstupoval na strážníkem určená místa, nebo se na nich nezdržoval, nebo po dobu nezbytně nutnou se trval na určeném místě, je-li ohrožen život, zdraví, majetek nebo veřejný pořádek a vyžaduje-li to plnění úkolů obecní policie. Strážník smí v tomto případě použít i pásku s nápisem zákaz vstupu, která je rovna příkazu strážníka. Tento úkon lze provést i na žádost jiného orgánu. Strážník je oprávněn vstupovat do živnostenských provozoven, do heren, kasín a dalších prostor, kde jsou provozovány hazardní hry, v prodejní nebo provozní době do všech prostor určených pro zákazníky. Strážník může do těchto míst vstupovat i mimo otevírací dobu, v případech, kdy je to nezbytně nutné z důvodu zajištění veřejného pořádku, nebo lze mít důvodně za to, že jsou zde osobě mladší 18 let prodávány nebo podávány alkoholické nápoje nebo tabákové výrobky. V případě nevpuštění dovnitř si do nich může zjednat přístup i za použití síly. Strážník je z pohledu trestního řádu běžným zaměstnancem obce, nikoliv příslušník policejního orgánu. V případě zadržení podezřelého z trestného činu se tedy použije paragraf 76 odstavec 2, takzvané občanské zadržení. Ten zní následovně. Osobní svobodu osoby, která byla přistižena při trestném činu nebo bezprostředně poté, smí omezit kdokoliv, pokud je to nutné ke zjištění její totožnosti, k zamezení útěku nebo k zajištění důkazů. Je však povinen tuto osobu předat ihned policejnímu orgánu. Příslušníka ozbrojených sil může též předat nejbližšímu útvaru ozbrojených sil nebo správci posádky. Nelze-li takovou osobu ihned předat, je třeba některému z uvedených orgánů omezení osobní svobody bez odkladu oznámit. Toto ustanovení je platné i pro soukromé bezpečnostní služby a běžné občany. Naopak Policie České republiky jako orgán činný v trestním řízení využívá paragraf 76 odstavec 1 trestního řádu.
Strážník smí přiměřeně použít tyto donucovací prostředky: hmaty, chvaty, údery a kopy, slzotvorný, elektrický nebo jiný obdobně dočasně zneschopňující prostředek, obušek a jiný úderný prostředek, pouta, úder služební zbraní, hrozba namířenou služební zbraní a varovný výstřel ze služební zbraně. Použít je smí v zájmu ochrany bezpečnosti jiné osoby nebo své vlastní, majetku nebo k zabránění výtržnosti rvačce nebo jinému jednání, jímž je vážně narušován veřejný pořádek. Pouta smí být použity při omezení osobní svobody, při předvedení osoby, která klade odpor, nebo proti osobě, která fyzicky napadá jinou osobu nebo strážníka, ohrožuje vlastní život nebo zdraví, poškozuje cizí majetek nebo se pokusí o útěk při zákroku strážníka nebo bezprostředně po něm. Strážník také smí připoutat osobu k pevnému předmětu, nejdéle však na 2 hodiny. Podle zákona o obecní policii a podle zákona o zbraních smí strážníci v pracovní době používat krátké střelné zbraně, které jsou v majetku dané obce. Strážníci mají ze zákona výjimku a smí zbraně nosit veřejně. Například strážní soukromých bezpečnostních služeb tuto výjimku nemají. Musí být však držiteli zbrojního průkazu skupiny D. Při nošení zbraně musí mít u sebe zbrojní průkaz a průkaz zbraně. Strážníci bez zbrojního průkazu smí pracovat bez střelné zbraně. Minimálně jednou do roka musí v rámci obecní policie proběhnout střelby. O samotné zbraně a také o právní stránku se stará určený zbrojíř. Dohled nad obecními zbraněmi vykonává oddělení pro zbraně a bezpečnostní materiál příslušného krajského ředitelství policie. Podíváme se i na samotné použití služební zbraně. Strážník smí použít zbraň za podmínek nutné obrany nebo za podmínek krajní nouze, nebo aby zamezil útěku nebezpečného pachatele. Je ale povinen dbát nutné opatrnosti, zejména aby nebyl ohrožen život jiných osob a co nejvíce šetřit život a zdraví osoby, proti níž zákrok směřuje. Strážník je oprávněn použít technický prostředek zabránění odjezdu vozidla, neboli botičku, na vozidlo, které bylo ponecháno na místě, kde je zakázáno stání nebo zastavení vozidla, které stojí na místě, do kterého je vjezd zakázán místní nebo přechodnou úpravou, které stojí na chodníku, kde to není dovoleno, nebo je-li vozidlem proveden neoprávněný zábor veřejného prostranství. To vše za předpokladu, že není přítomen řidič. Botičku nelze použít na vozidlo, které tvoří překážku provozu na pozemních komunikacích, nebo jde-li o vozidlo ozbrojených sil, bezpečnostních sborů, jednotky požární ochrany, záchranné služby a tak dále. Strážníci jsou během výkonu svých pravomocí oprávněni pořizovat zvukové, obrazové nebo jiné záznamy z míst veřejně přístupných, popřípadě též zvukové, obrazové nebo jiné záznamy o průběhu zákroku nebo úkonu. Opravdu strážníkům nelze říct, že s pořizováním záznamu nesouhlasíte. Naopak strážníky může při výkonu pravomoci občan taktéž nahrávat. Strážníci často používají malé kamery, které jsou umístěné na košili nebo na taktické vestě. Úřední záznam slouží jako předběžný záznam informací o událostech, které se staly během pracovní doby. Úřední záznam nemá právním předpisem předepsanou formu, a lze ho tedy psát volnou formou. Musí být však věcný a co nejvíce přesný. V této kapitole mám pro začínající strážníky pár tipů. Pokud někomu odejmete například zlatý řetízek nebo prstýnek, tak do něj nikdy nepište formulaci zlatý řetízek, ale místo toho použijte formulaci kovový řetízek zlaté barvy. Vyhnete se tak problémům při navracení věci v případě, kdy šlo o bižutérii. Nebo v případě nálezu peněženky s hotovostí vypište do záznamu přesný počet a hodnotu bankovek a uveďte zde přesná sériová čísla bankovek. V každém případě proveďte fotodokumentaci těchto předmětů, nejlépe služebním mobilem nebo fotoaparátem. V případech, kdy jste o vině osob nerozhodli příkazem na místě, tak o osobách nepište, že jsou pachateli přestupku. Vždy používejte označení podezřelý.
Co se týče oznamování skutečností, tak je obecní policie povinna na vyžádání oznamovat statistické údaje Ministerstvu vnitra. Taková žádost probíhá zpravidla jednou do roka a většinou jde o informace personálního složení, případu fyzického napadení strážníků, o finančních nákladech a tak dále. Obecní policie jako součást obce také podléhá zákonu o svobodném přístupu k informacím. Občan se tedy smí touto formou domáhat poskytnutí informací ze strany obecní policie. Na tyto žádosti většinou odpovídá starosta nebo sekretariát obce a nově také osoba, která je pověřena řízením obecní policie. Může jít tedy o zastupitele nebo určeného strážníka. V případě zamítavé odpovědi se občan může odvolat u odboru legislativní podpory příslušného krajského úřadu. Obecní policie nemá tak propracovaný hierarchický systém jako Policie České republiky, jelikož v zákoně jsou zmíněni pouze strážníci, určení strážníci a osoba, která obecní policii řídí. Jednotlivé obecní policie si však interně vytvářejí vlastní oddělení a sekce, kterými se pak řídí. Tyto systémy se však uplatňují zejména v krajských a některých okresních městech. Jde například o pořádkové jednotky, přestupkové oddělení, operační střediska, kontrolní odbory a tak dále. Ve větších městech taktéž například dochází k přímé a těsné spolupráci obecních operačních středisek s operačními středisky PČR a záchranné služby. Hodnosti, podobně jako u Policie České republiky, neexistují. Žádný právní předpis hodnosti nezmiňuje. Zákon zná opět prakticky pouze strážníky a určené strážníky. Určitý interní hodnostní systém však obec vytvořit může. Větší města takové hodnosti používají, například Praha, Brno, Ostrava a další města. Většinou se názvy jednotlivých hodností a vzhled označení drží prohlášení kolegia ředitelů městských policií, které bylo přijato v září 2018. Tísňová linka 156 není zákonem stanovená a mnoho menších obecních policií vůbec nemá zřízenou. V těchto obcích a městech se používá telefonní číslo na služební mobil, který si směny předávají a dovoláte se tak přímo sloužícím strážníkům. Například v okresu Svitavy je linka 156 zavedena jako jednotné číslo pro 4 větší města a po zavolání si vyberete město s tiskem tlačítka 1 až 4. I toto je možnost. Samozřejmě velká města linku zavedenou mají a dovoláte se zde přímo do operačního střediska, které následně instruuje jednotlivé hlídky. Stejně jako na policejní akademii bych zde mohl jít až do nejhlubší historie komunální neboli místní policie, která fungovala již v době antického Řecka. My se však podíváme na novodobější historii. V českých zemích začaly moderní komunální policejní sbory vznikat zejména v polovině 19. století, ještě v době Rakouského císařství. V té době bylo zvyklostí, že skoro každá obec měla alespoň jednoho obecního strážníka. Tyto policejní sbory přežily první světovou válku i rozpad monarchie v roce 1918. Plynule přešly pod správu Československé republiky a do začátku 20. let fungovaly skoro stejně jako za Rakouska, tedy až na změnu uniforem. Od roku 1923 začaly převládat tendence o zařazení strážníků pod státní policií. V době první republiky zde bylo asi 4500 strážníků. V té době zde navíc působil i další ozbrojený bezpečnostní sbor, četnictvo. V době německé okupace došlo k posílení významu obecní policie. V protektorátu Čechy a Morava byla zavedena tzv. Obecní výkonná policie, německy Gemeindevollzugspolizei. Každé město nad 10 000 obyvatelí muselo mít zřízenou a byla rozdělena na uniformovanou a neuniformovanou sekci. Neuniformovaná sekce byla nazývána obecní kriminální policie. Poslední ránu dostala místní policie v roce 1947, kdy vznikl jednotný sbor národní bezpečnosti, který byl rozdělen na veřejnou bezpečnost a státní bezpečnost. V době socialismu místní policie ani náznakem neexistovala. Obecní policie, tak jak ji známe dnes, začala vznikat hned po sametové revoluci, kdy si noví zákonodárci uvědomovali významnost územní samosprávy v novém demokratickém státě.
V zákoně o obcích je totiž deklarováno, že místní záležitosti veřejného pořádku spadají do působnosti obce a k zajištění bezpečnosti je potřeba policie. Policie České republiky se transformovala z veřejné bezpečnosti v červenci 1991 a zákon o obecní policii vznikl v tom samém roce. Začal být účinný od 1. ledna 1992, tedy ještě v době Československa. V obou státech federace ihned začaly vznikat obecní policie v těch největších městech. Podle pamětníka v té době policisty měla obecní policie zajištěno lepší financování a lepší materiální a technologické zabezpečení než PČR. Stát viděl tehdy v obecní policii budoucnost a byly i mírné tendence o budoucí omezení činnosti PČR pouze na celostátní útvary. V očích veřejnosti to byli zase noví demokratičtí policisté, kteří neměli škraloup z dob socialismu. Nakonec se vše stalo jinak a PČR dodnes zůstala v nezměněné formě. Původní zákon o obecní policii vycházel ze zákona o Sboru národní bezpečnosti. V té době byl oproti dnešku poměrně tenký a byl prakticky totožný se zákonem o policii České republiky. V roce 2010 se objevily tendence zavést na území hlavního města Prahy a statutárních měst takzvanou metropolitní policii. To by znamenalo přeřazení dopravní a pořádkové služby PČR k městské policii. Služba kriminální policie a vyšetřování, zásahové jednotky a vyšetřovatelé dopravních nehod by zůstali u policie České republiky. Došlo by také ke změně vedení a financování. Část by řídilo a financovalo město a část stát. K této možnosti se přikláněla tehdejší politická strana Věci veřejné. K realizaci však nedošlo a obecní policie si ponechala původní čistě komunální ráz. Dle mého názoru by tím došlo k porušení odděleného vztahu mezi státní správou a územní samosprávou. Doufám, že jsem vám zde dokázal vysvětlit fungování obecní policie v České republice a nyní se v dané věci lépe orientujete. Pokud by vás zajímalo něco, co jsem zde nezmínil, tak se nebojte zeptat. Nemohl jsem zde zmínit vše, přeci jenom je to přibližně půlhodinové video a ne 3měsíční výcvik. Rozhodně chápu, že nikomu není příjemná pokuta za rychlost nebo za parkování, ale je nutné si uvědomit, že strážníci jsou zde zejména od toho, aby nám pomáhali. Mnohdy jsou konflikty s nimi velice zbytečné. A jaké máte se strážníky zkušenosti vy? Měli jste s nimi i nějakou vtipnou příhodu? Podělte se s námi v komentářích. Doufám, že se vám moje video líbilo a pokud se vám moje tvorba líbí, tak mi tam hoďte odběr, moc mi to pomůže při rozvoji tohoto kanálu. A budu se zase těšit u dalšího videa.